Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním jednání zastupitelstva. Poprosil bych o zklidnění v jednacím sále, aby všichni zastupitelé zaujmuli svá místa. Tak. Kromě řádně navržených bodů na program jednání bychom ještě na začátku dali prostor vystoupení panu Hladíkovi, panu náměstkovi primátora, a zařadili bod 15a, a to je informace o rezignaci na členství panem Štrosem v kontrolním výboru. Zeptám se, zda jsou nějaké další návrhy na úpravu bodů jednání zastupitelstva. Není-li tomu tak, budeme hlasovat o pozměněném programu jednání. Kdo je pro, nechť zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Volba návrhové komise. Do návrhové komise bych poprosil Dana Boreckého, souhlasí, Petra Štědroňského, souhlasí, a Honzu Mertu, souhlasí. Ptám se, zda jsou ještě nějaké další návrhy. Nejsou-li, můžeme tedy o těchto třech jménech hlasovat. Kdo je pro, nech zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Zdržel se, je proti. Děkuji, ověřovatelé byli schváleni. Poprosil bych ověřovatele zápisu, poprosil bych Katku Hrákovou, jestli souhlasí, a poprosil bych paní Vašíčkovou, jestli souhlasí, ověřovatel zápisu. Má radost a souhlasí. Tak v tuto chvíli bych s vaším svolením předal slovo panu náměstkovi primátora města Brna, panu Hladíkovi, který mě požádal o vystoupení ve věci bodu případného záměru Magistrátu města Brna bytového odboru na výstavbě u Novolišínské. Máte slovo, pane náměstku. Vážený pane starosto, vážení členové rady městské části, vážení zastupitelé městské části, vážení občané městské části Brno-Líšeň. Moje jméno je Petr Hladík, tohoto času jsem prvním náměstkem primátora města Brna a v kompetencí mě svěřenou je také oblast bydlení. Děkuji za to, že jste mi umožnili vystoupit mě na tomto vašem zasedání. Já jsem nastoupil do funkce v červnu loňského roku a následně jsem se seznámil se všemi lokalitami po celém území města Brna, kde město Brno má pozemky a zároveň jsou v územním plánu vhodné pro výstavbu, tedy jsou určené pro výstavbu. Město Brno má a chce stavět na pozemcích v městě Brně, a to bytovou výstavbu především pro mladé lidi a pro seniory, takzvané DPSky. Z tohoto titulu jsem se seznámil i s pozemkem, který je při ulici Podbělova, ten pozemek číslo parcelní 5081/1, který má asi 1900 metrů. Tam by bylo možné a asi možná i vhodné postavit dům s pečovatelskou službou. My ale tento pozemek nedokážeme napojit, nedokážeme ho dopravně napojit samostatně ze stávajících komunikací. To znamená, pokud by takováto výstavba tam měla vzniknout, pak se bude muset napojovat z komunikace z jedné nebo druhé strany. V obou dvou případech se v současné době jedná o pole, respektive rokly, tedy museli by se napojovat po pozemcích soukromého investora. Město Brno si nechalo zpracovat obě dvě studie, jak by to šlo napojit, a my tyto studie máme. Zároveň ale vzhledem k tomu, že moc dobře znám usnesení, které jste přijali v září loňského roku, tak jsem následně na přijetí tohoto usnesení bytovému odboru nařídil, aby se dále již bytovou výstavbou v této lokalitě nezabýval. Tedy aby jsme přestali tuto lokalitu sledovat pro výstavbu, protože toto nemá smysl.
řešit samostatně takovouto výstavu, protože ji dopravně nedokážeme napojit. Nicméně v loňském roce v prosinci a potom v lednu proběhla komunikace mezi bytovým odborem a starostou městské části a na základě této komunikace je vám dnes předkládán žádost bytového odboru magistrátu o projednání záměru přípravy výstavby objektu bydlení s obecnými byty. Tato žádost byla zaslána bytovým odborem bez vědomí gesčně příslušného náměstka a já jsem vás dnes přišel požádat o to, abyste tento bod z jednání stáhli, protože je v podstatě nadbytečný. Město Brno nebude v této lokalitě stavět nebo nehodlá stavět teď a takovýto záměr Rada města Brna projednávat nebude, ani v tomto volebním období do projednávání nepředložím. Z toho důvodu, byť nemám možnost procedurálně tento návrh navrhnout, ale pokud si některý z vás zastupitelů osvojí tento můj návrh, pak tento bod může být z projednávání zastupitelstva stažen. Díky, pěkné zasedání vám přeji. Tak moc krát děkuji. Dan Borecký, taktéž zastupitel města Brna i Líšně, si přeje vystoupit. Dobrý den. Je sice pravda, že bychom si to s panem náměstkem mohli vyříkat i na jiných místech, ale já bych toho chtěl využít k tomu, že bych souhlasil, podpořil ten jeho návrh, který tam tady řekl, ale hlavně bych chtěl říct, že pokud se s tím materiálem, nebo pokud se tato lokalita by z pozice města řešila, aby si z nás předkladatel nedělal srandu a nemám rád takové vtipkování na oficiální půdě, kde na jedné straně se jedná byty pro seniory DPSK, což je rozumný návrh a jasný návrh a dá se o něm diskutovat, a na druhé straně se uvádí blíže nespecifikované malometrážní byty, když my přitom už podle zpracovaných teda návrhů vyhlášek anebo existujících vyhlášek města Brna máme jasné, v té oblasti bytové máme jasné pojmy, takže mohl bych vás požádat, tak žádám vás pro příště, pokud by něco takového bylo, aby tam jasně bylo napsané, jak jste říkal třeba, že by to mohly být byty pro začínající rodiny, čiž tomu se říká, pokud vím, startovací byty a hned víme, na čem jsme, kdežto blíže nespecifikované malometrážní byty, to pod tím se může skrývat cokoliv, i ne zrovna to pozitivní pro Líšeň, co bych tam viděl. Tolik jsem chtěl jenom na vás, když vás tady máme. Děkuji, zeptám se, jestli se přejete reagovat. Jo. Tak, pan náměstek. Já možná znovu zopakuji. My jsme tento návrh nedali. Takže takto. Není to iniciováno námi. Moc krát děkuji. Určitě můžeme hlasovat o tomto návrhu, já jenom bych se zeptal možná některých matadorů, třeba pana doktora Drbala, jestli to považuje za vhodné, když tady máme nějaký oficiální dotaz, jestli to stáhnout takhle, je to možné, nebo... No, jestliže z nás požádal odbor o vyjádření a jestli pan náměstek, který to má v gesci, tak jestli je vhodné to stáhnout nebo se k tomu vyjádřit. Já nevím, já se ptám. Jo. Pan Borecký? Pokud by tohle byl problém, tak já si to beru za své a navrhuji teda ten bod stáhnout. Tak v tu chvíli musíme hlasovat o stažení. Děkuji za osvojení. Zeptám se tedy, kdo je pro, aby se tento bod stáhl. Zdržel se, je proti. Děkuji, bod byl stažen 20 hlasy. Moc krát děkuji panu náměstkovi a přeji mu pěkný zbytek dne. Nashledanou. Tak, dalším bodem na programu jednání je žádost občanského sdružení
Lungta o připojení ke kampani Vlajka pro Tibet, vyvěšení tibetské vlajky na budovu radnice. Zeptám se, zda jsou k tomuto bodu nějaké dotazy. Martin Příborský. Děkuji, vážené dámy, vážení pánové. Já si beru slovo u tohoto bodu, i když nechci zatahovat nějakou velkou světovou politiku na jednání tady městské části, ale mám pocit, že to je symbolicky velmi významné téma a jak vidím tady z nás přítomných je dneska relativně málo těch, kteří stabilně prosazují vyvěšování vlajky, tak bych vás chtěl požádat, ty, kteří o tom třeba jenom uvažujete nebo nejste rozhodnutí, abyste to zvážili a tento návrh podpořili, protože si myslím, že to je velmi významná a zajímavá iniciativa. A když se podíváme na historii Tibetu, tak zjistíme, že v mnohém se historie Tibeťanů podobá historii nás, Čechů, ať už se týká nezávislosti, tak boje za lidská práva a tak dále. Děkuji. Tak děkuji za vystoupení Martina Příborského. Zeptám se, zda si přeje v tomto bodě ještě někdo vystoupit. Pokud tomu není, tak budeme tedy hlasovat nejdřív. Máme variantu schvaluje, neschvaluje, abych teda si dovolil hlasovat o schválení. Zeptám se tedy, usnesení by bylo: Zastupitelstvo městské části Brno-Líšeň schvaluje vyvěšení tibetské vlajky na budovu radnice dne 10.3.2017 v kampani Vlajka pro Tibet. A ptám se, kdo je pro, nechť zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Zdržel se, je proti. Mohu konstatovat, že souhlasné usnesení nebylo přijato. Myslím, že nemá cenu ani hlasování dokončovat, to znamená, že vlajka v tuto chvíli vyvěšena nebude. Pro bylo 13 hlasů, 5 bylo proti, 5 se zdrželo. Tak, dalším bodem na programu jednání je rozpočtové opatření číslo 1, které je plně v kompetenci městské části. Finanční výbor na svém zasedání v pondělí projednal a doporučil ke schválení. Zeptám se, zda k tomuto bodu jsou nějaké dotazy. Tudíž zastupitelstvo městské části bere na vědomí rozpočtové opatření číslo 1. Kdo je pro, nechť zvedne příslušné tlačítko. Zdržel se, je proti. Děkuji, usnesení bylo přijato. Dalším bodem je rozpočtové opatření číslo 2 2017, opět v gesci Rady městské části. Finanční výbor projednal a doporučil zastupitelstvu ke schválení. Zeptám se, zda jsou k tomuto bodu nějaké dotazy. Není-li tomu tak, můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je pro, nechť zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Zdržel se, je proti. Děkuji. Usnesení bylo přijato. Dalším bodem na programu jednání jsou dotace organizacím z rozpočtu městské části Brno-Líšeň na rok 2017. Celkovou finanční částku jsme schválili na prosincovém jednání zastupitelstva. Následně v lednu zasedly a na začátku února jednotlivé komise, kterých se dotace týkají, a částku doporučili rozdělit. Rada městské části potom, tak jak jsou formované gesce, na částky nesahala ve smyslu, že by snižovala. Naopak si dovolila přidat některým organizacím, a to konkrétně SK Líšeň, dále společnosti SK Líšeň, která se věnuje fotbalistům, společnosti Hever, to je péče o seniory v domácnosti, Judokata, a to myslím, že víceméně vše, co takhle z hlavy lovím. Finanční výbor na svém jednání dotace projednal a doporučil ke schválení. Rada projednala a doporučila ke schválení. Zeptám se, zda jsou k tomuto bodu nějaké dotazy. Není-li tomu tak, můžeme přistoupit k hlasování.
Kdo je pro, nechť zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Zdržel se, je proti. Tak děkuji, mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato. Dalším bodem na programu jednání je rozpočtové opatření číslo 3. Toto rozpočtové opatření zastupitelstvo městské části schvaluje, rada projednala a doporučila ke schválení, finanční výbor toto usnesení projednal, doporučil ke schválení. Je to de facto rozdělení dotací podle teď schváleného bodu. Zeptám se, zda jsou k tomuto bodu dotazy. Nejsou-li, kdo je pro, nechť zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Zdržel se, je proti. Děkuji, mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato. Dalším bodem je rozpočtové opatření číslo 4. Tady finanční výbor požádal, nebo jak je patron ze zápisu, přál by si předložit nějakou koncepci na všechny nebytové prostory. Ta otázka se týkala přesunu finančních prostředků ze ZŠ a MŠ Horníkova na ZŠ a školní jídelnu Novolišenská. A potom to, co bylo avizováno, to znamená rozdělení částky 2,5 milionu na opravu nebytového fondu do konkrétních položek rozpočtu. Dan Borecký? Já bych zde chtěl vyjádřit svůj nesouhlas s tím, že jak se vyřešila vlastně ta situace, že jsme nebyli úspěšní v žádosti o finanční podporu z města Brna pro základní školu Horníkova. Já jsem byl ubezpečován o tom, že v rámci našich základních škol existuje dlouhodobá strategie rovnoměrného rozdělování investičních prostředků na takové větší investiční akce. A ptal jsem se teda, když byla dole na základní škole Masarové, když byla na základní škole Holcova, ptal jsem se prostě, jaká ta strategie je. A bylo mi teda vysvětleno, že v roce 2017 přichází na řadu základní škola Horníkova. Pokud se nepodařilo získat finanční podporu z města Brna pro základní školu Horníkova, tak si myslím, že správné, a aby se neporušila vlastně taková ta strategie, kterou jsem před chvílí uváděl, aby se ty prostředky prostě nechaly do rezervy a v žádném případě by neměly se přesunovat na investiční akci pro Novolišeňskou. Já proti základní škole Novolišeňská nic nemám, ale ještě jednou opakuji, jestli tady existovala nějaká strategie, prostě každý rok nebo každé 2 roky, tak jak to vyjde, prostě má přijít na řadu jedna základní škola, tak tohle je vyloženě nesystémové a naopak nemohu prostě souhlasit s tím, aby se to přesouvalo na Novolišeňskou. Takže já vlastně zásadně budu proti tomuhle rozpočtovému opatření z tohoto důvodu. Děkuji. Pan Talpa si přeje reagovat? Pěkný večer. Máme tady vlastně 2 projekty. Jeden projekt je na školu Novolišenskou asi za 29 milionů korun. A pak zde máme projekt na školu Horníkovu, který je asi za 192 milionů korun. To jsou prostě, to číslo těch 192 milionů korun je opravdu číslo, na které městská část nedosáhne, čili na tohle se budou muset zhánět peníze jinde. Je možné tu školu rekonstruovat v trošku omezenější míře, ale i tak asi ta částka konečná, pokud by se vynechali nějakou vzduchotechniku a další věci, které nejsou nutné, které by třeba tu školu udělali do úrovně
norem roku 2017 a další, ale není to nutné, protože ta škola byla skolaudována dřív a ty podmínky, které tam jsou, vyhovují. Když jsme tu školu rekonstruovali za méně peněz, tak i přesto to vychází asi na 124 milionů korun. Město Brno v loni dalo do celého školství asi 150 milionů korun, takže je jasný, že nemůžeme si o tuto velkou částku říct. A proto já jsem byl za panem náměstkem Mrázkem a navrhl jsem mu vlastně, že bychom tu školu Horníkovu rekonstruovali po etapách, že bychom to rozdělili na 3 etapy. To znamená, že by se udělala hlavní budova a v dalších 2 etapách by se udělala tělocvična a varna. A v tu chvíli už nám vlastně ty částky začínají vycházet trošku rozuměji, to znamená, že bychom každý rok potřebovali asi 40 milionů korun. A pan náměstek Mrázek mě slíbil, že to s panem náměstkem Hladíkem, který tady dneska byl, projedná, protože oni musí dát ty peníze z těch svých odborů dohromady, aby jsme vůbec mohli tu velkou rekonstrukci začít. Proto jsme se rozhodli, že vlastně ty volné prostředky, které jsou na Horníkové, přesuneme do školy Novolíšenské, kde vlastně můžeme tu školu, dá se říct, z podstatné části zrekonstruovat, to znamená 2 tělocvičny, kuchyni a ten krček. A jsme dohodnutí v radě, že ty peníze se zase přesunou zpátky a zůstanou znova na škole na Horníkové, kde budou čekat na to, jestli nám to město ty peníze dá nebo ne. Pokud neseženeme peníze z městské části nebo z města Brna, tady ty velké, tak pak se musí ta škola začít rekonstruovat úplně jiným způsobem, ale už to nebude asi rekonstrukce, ale budou to opravy nebo nějaké možná postupné opravy, nevím, jak to nazvat. Ale není to tak, že bychom ty peníze té škole vzali a už je tam nechtěli dát. Jenom jsme se rozhodli, že vlastně dneska máme připravený projekt na školu a ty peníze, když združíme, tak tu školu jsme schopni udělat, než tu školu Horníkovu bez těch velkých městských peněz nejsme schopni udělat a já mám jednoznačně řečeno, že ty peníze letos nedostaneme, až tam nejsou. Ale budeme jednat o tom, aby ty peníze jsme dostali příští rok. Čili že v příští rok v rozpočtu opět bude nachystáno 18 milionů korun na školu Horníkovu a pokud ty peníze z toho města přijdou, ať to bude z úrovně náměstka Hladíka nebo náměstka Mrázka nebo ještě z nějaké jiné úrovně, tak se ta škola bude realizovat tímto způsobem a nebo se pak budeme muset rozhodnout a s těma omezenýma prostředkama, ke kterým třeba přihodíme každý rok 10 milionů, tak tu školu budeme postupně upravovat. Ale jestli jste slyšeli to číslo, je to 124 milionů korun, takže je to třeba rekonstrukce na 5 let. Že to není to teda tak, abyste si mysleli, že opravdu ty peníze tam nechceme dát, my je tam znovu vrátíme. Tak děkuji. Paní Eliška Vondráčková. Děkuju. Ono ten můj dotaz trošičku už byl zodpovězen panem místostarostem Talpou, tak to děkuju, ale já bych teda navázala na tu vaši odpověď a chtěla bych se zeptat, jestli rada přijala usnesení o převodu těch peněz, které teď budou proinvestovány, nebo jste si to jenom tak řekli? Rada přijala usnesení a tento rozpočtové opatření doporučila. Ptám se, jestli pan místostarosta Talpa říkal, že je nějaká dohoda. Já vám rozumím. Nebylo přijato písemné doporučení, ale myslím, že to je ve zvukovém záznamu, že jsme se o tom bavili. Ale opravdu písemně to není. Tak děkuji. Dan Borecký. Jsem rád, že mě pan místostarosta pochopil a já si myslím, že by bylo správné, aby v té důvodové zprávě bylo to, co jste vlastně řekl, kdyby to bylo nějakým tím jedním odstavečkem takhle dáno. Myslím si, že se dá určitá důvěra jako tady tomu, když jste teď takhle veřejně něco řekl, tak prostě já vám věřím a vím, že, nebo věřím tomu, že to prostě tak budete prosazovat pro příští období, ale ten materiál a vůbec ten bod, že jo, jde na oficiální nebo na veřejnou vývězku do veřejného prostoru a proto bych vás chtěl požádat, abyste teda do té důvodové zprávy to, co jste řekl, prostě doplnil, aby i nejenom vedení školy
které je asi informováno, ale aby rodiče prostě těch žáků na Horníkové jasně si přečetli, že prostě tu základní školu Horníkova nějak nedáváme bokem. Jo? Takže pokud se domluvíme na tom, že by bylo možné tu důvodovou zprávu takhle doplnit, tak odvolávám, co jsem odvolal. Tak děkuji. Miloš Freiberg si přeje ještě doplnit. Dobrý večer, já ještě jenom doplním to, co tady říkal pan místostarosta Talpa. Tím důvodem, proč jsme se rozhodli ty peníze tam přesunout, je to, že již delší dobu nám krajská hygienická stanice, když provádí kontroly na té škole, tak vytýká nevyhovující stav podlahy ve varně a v poslední době tam bývají časté závady plynu, což považuji za celkem závažný problém. To potrubí je vlastně umístěno v podlaze, ta podlaha prostě už je degradovaná a přes ty spáry se tam dostává voda, která potom narušuje to vedení plynu. Takže si myslím, že tady není moc času otálet a je potřeba tu jídelnu jako takovou udělat. A vzhledem k tomu, že ta jídelna je technologicky spojená s krčkem a s pavilonem tělocvičen, tak mně přijde velmi rozumné udělat to při jedné opravě a nedělat to po kouskách. Děkuji. Michal Hrozdíra. Dobrý večer. Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli na to už máme hotový projekt, tady na ty akce na Novolíšenské. Tak poprosím pan Freiberg. Ano, projektová dokumentace je hotová a je připravená k soutěži. Na všechny ty části, které byly řečeny, tudíž tělocvičná, jídelna a ten krček. Na všechny ano. Je projektová dokumentace. Tak, děkuji. Pan Josef Drbel. Dobrý den, já jsem se jenom chtěl zeptat, nebo přemýšlím v návaznosti na to, co řekl pan místostarosta, jestli jste se s tím městem bavili o případném i využití nějakých prostředků z přebytku třeba, který není malý a jestli náhodou, ale což nemusím vědět, třeba nemá Líšeň nějakou jinou prioritu, kterou třeba tam uplatňuje z těch prostředků. Děkuji. Jinou prioritu teďka momentálně nemáme, nějaké přebytky budou určitě z městského rozpočtu, ale ty budou v řádu do 10 milionů korun, čili to by tuto záležitost nevyřešilo. Takže opravdu hledá pan Mrázek s panem Hladíkem ty peníze tak, aby opravdu jsme tam se nebavili o řádu desítek milionů, ne 10 milionů, ale jsme se opravdu bavili tady o těch velkých částkách. A já samozřejmě, pokud se dozvím něco, tak vás budu o tom informovat, abyste věděli co. Nevím, jestli je teďka úplně nejlepší to dávat do toho zápisu, protože ať se, řeknu to takhle, jakoby, ať se všechny městské části nepřihlásí tak, jak my, a pak ostrouháme. Ale klidně tam ten návrh, tak jak jsem ho předložil, protože to je oficiální návrh, to není nic, že bychom si tam s panem Mrázkem předávali z ruky do ruky po tajmu, to tam šlo prostě poštou, takže o těch věcech se ví, tak já to klidně to můžeme tu důvodovou zprávu doplnit. Jo, děkuji. Dan Borecký. Samozřejmě já nevyžaduji přesné znění, takže dá se slovíčky a s větama se dá pracovat, ale prostě chtěl jsem jenom upozornit na to, aby tam prostě tato informace, že se obecně řečeno, že se na základní školu Horníkova nezapomíná, aby prostě v té důvodové zprávě byla. To je to, co potřebují pro sebe a myslím si i pro rodiče těch žáků ze základní školy, aby tam bylo. Moc krát děkuji. Paní Eliška Vondráčková. Jsem se chtěla zeptat na to atrium na Kotlanové, jestli se bude dělat stejnou technologií jako ta dvě předchozí atria. Pan Talpa. Pokud to atrium budeme spravovat, vyčlenili jsme si tam na to asi 500 000 korun, tak se bude dělat tou technologií, jak jste, myslím, prováděla vy. To znamená, že se tam nalepí se tam ta guma, tak aby nezatýkalo, protože letos opravdu už zateklo, ale možná to bude celý jinak, protože máme zájemce o pronájem na Kotlanku, takže to možná dopadne tak, že to bude spravovat někdo jiný za nás a my to jenom pronajmeme.
No, že tady se na to dává 500 tisíc, já mám pocit, že tam ta částka byla podstatně nižší na tu opravu těch atrií. Já jsem vycházel z těch čísel, který dal někdo přede mnou. My jsme jenom některé věci jsme upravovali, to, co třeba už bylo vysoutěženo, tak jsme ty čísla upravovali, jinak jsme nechávali ty čísla původní a ty, myslím, dokonce byly i od vás, nebo pan Sekanina to tam někde nacenil, takže já jsem tam pouze ty peníze nechal, aby tam bylo dostatečně peněz na to. Je potom možný rozpočtovým opatřením ty peníze zase vzít a dát někam jinam, tak aby jsme je mohli použít na něco jiného. Jenom rozumím tomu dobře, že se neporovnávalo, za kolik se to udělalo, ty 2 atria, a nedala se ta stejná částka. Ne, já jsem to neporovnával jako faktury, jenom jsem použil ty čísla, které tam byly předtím a jakoby poslal jsem je To dál. nebyly na všechny 3 atria, tady těch 5. A jo, tak to máme, to je dobrá zpráva, protože tím pádem místo 500 000 utratíme jenom 150 000 a můžeme spravit něco jiného ještě. Tak to jste mě potěšila. Já si to nepamatuju přesně. A ještě se chci zeptat, co se myslí oprava schodu Klokánek Michalova, 400 000. Když se někdy půjdete na ten Klokánek podívat, tak tam vlastně je vpředu a vzadu je schodiště udělané z nějaký dlažby. Ta dlažba totálně odmrzla a v podstatě už se drolí i ten podkladní beton, který pod tím je. A je to asi 100 metrů čtverečních schodů. SML nechal udělat 2 poptávky, kolik by to stálo, a obě se pohybovaly někde kolem 400 000 korun. Mně se to zdá taky strašně moc, protože je to 4 000 korun za metr čtvereční jakoby na schodech, ale přesto jsme tam tu částku nechali, aby jsme zase nemuseli žádat příště zastupitelstvo, že třeba chceme přidat nebo ubrat. Takže samozřejmě se to vysoutěží ty schody, tak aby, a já doufám, že ta částka bude teda nižší. Ale opravdu ty čísla se těžko dávají, protože je potřeba vycházet z nějakých odborných odhadů a to je na stavařích. Rozumím, tam v té smlouvě nemá Klokánek, že si dělá opravy sám, jo, v té nájemní, protože Klokánek nám nic neplatí, žádný nájem, že platí městské části korunu za celou tu budovu. Ano, Klokánek tam měl těch věcí na tu opravu víc. My jsme se domluvili s paní ředitelkou, že jim opravdu opravíme pouze ty schody, protože je to nebezpečný pro děti. Jinak ty další věci, které oni jako žádali, tak si budou hradit ze svého. Oni ještě chtěli nějaké opravy stříšek a další věci, tak jsme se rozhodli, že opravdu spravíme jenom ty schody. Já se jenom chci ujistit, že nemá Klokánek v nájemní smlouvě, že si opravy hradí sám té budovy. Paní bych Vacková. prosila teda prověřit. Já taky si nejsou jistá, jenom vím, že tam je ten minimální nájem, tak... Musela bych se podívat, takhle z hlavy nevím. Dobře, děkuju. Jasně, ale každopádně to je mimo jejich možnost, jo, taková velká oprava, takže i kdyby jsme se rozhodli, že to budeme dělat na půl, tak se tam dá 200 000 a nevím, kde oni by těch další 200 000 zháněli a opravdu ty schody jsou v takovém špatném stavu, že to už je nebezpečný. Proto jsme tam ty peníze dali. Tak děkuji za odpovědi, otázky. Zeptám se, zda jsou ještě nějaké další otázky. Jak jsem to pochopil, tak důvodovou zprávu doplní a opraví pan Talpa na základě toho, co řekl, bylo řečeno, zaznamenáno na kameru, tak bude doplněna a vyměněna, co půjde do veřejnosti. A zeptám se tedy, zda můžeme přistoupit k hlasování. Můžeme. Ptám se tedy, kdo je pro, než zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Zdržel se, je proti. Děkuji, usnesení bylo přijato. Dalším bodem na programu jednání je žádost městské části Brno-Líšeň o poskytnutí finanční podpory z rozpočtu Jihomoravského kraje na investiční akci výstavba nafukovací haly. Zeptám se, zda jsou k tomuto bodu nějaké dotazy. Není-li tomu tak, můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je pro, než zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Zdržel se, je proti. Děkuji, mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato. Dalším bodem na programu jednání je žádost magistry Šárky Svobodové o poskytnutí dotace typu B z rozpočtu městské části Brno-Líšeň. Jak se můžete dočíst, tak kulturní komise nedoporučila. Zeptám se teda, pan Borecký, Dané? Já se chci zeptat, jestli kulturní komise ví víc, než je v tom materiálu.
ale já jsem si vyčetl, že vlastně ta dotace, žádost o poskytnutí individuální dotace má jednoznačné určení. Má být využita na vydání knihy. A když teda ta kniha nebude existovat a nebude požádáno o vydání, tak ty peníze teda, jsem přesvědčen, musí žadatelka vrátit. Takže tam bych možná se zeptal a chtěl vědět, jestli je to možné dostat informaci, jestli je to Líšeňská, předpokládám, ale chci se zeptat, Líšeňská občanka, prostě známá osoba, takže tam nehrozí podle mého soudu něco, že by nebo já nevím, někde s Líšník spojená, nebo není, já nevím. Prostě jestli bychom mohli nebo nemohli vlastně, jo, eventuálně těch 40 000, kdyby to nestihla, jestli by vrátila. Jinak já si myslím, že je to dostatečně takhle zajištěné, jinak, takže nevidím důvod, proč bychom vlastně teď nemohli schválit to poskytnutí dotace. Je to terminovaný vlastně možná trošku nepřesně, možná, že by stálo za úvahu, jestli je to možné tu vlastní realizaci té dotace spojit vlastně s nějakým termínem předložení té publikace, to bych eventuálně zvažoval, ale myslím si, že ten námět je velmi zajímavý a myslím si, že by bylo škoda, abychom nevyjádřili jednoznačně, že podporujeme prostě takovým způsobem, protože to si myslím, že to je reklama Líšně a její historie velmi, velmi pěkná, takže já bych navrhl, aby zastupitelstvo zvážilo a spíš jsme hlasovali nejprve o té variantě B, souhlasí s poskytnutím dotace. Tak děkuji. Eliška Vondráčková. No, já jsem tu žádost vlastně posuzovala jenom tak jako laicky, netroufám si ji po té odborné, jako kdyby kulturní hodnotě posoudit, ale to zdůvodnění, že se nejedná o hotové dílo, mně připadá takové zvláštní, protože si myslím, že nic z těch akcí, na které navrhujeme přidělit dotaci, není hotové dílo. Většina nebo všechny ty věci teprve proběhnou, nebo se budou realizovat, nebo se budou pořizovat. Takže toto zdůvodnění je takové liché z mého pohledu. A z toho laického pohledu se mně teda taky ta brožurka nebo ta myšlenka velice líbí, tak jak říkal pan Borecký. Tam, co se týká usnesení, tak bylo přepsáno usnesení kulturní komise. Do toho nikdo další nezasahoval. Martin Přiborský. No, já se chci teda zapojit do té debaty. Já souhlasím s panem kolegou Boreckým, že to je velice zajímavý počin, který může být ku prospěchu Líšní a že by si případně zasloužil tu podporu. Na druhou stranu nesouhlasím s komentářem kolegyně Vondráčkové, že bychom tady měli postupovat stejným způsobem jako při jiných kulturních akcích. Já si myslím, že když je nějaká kulturní akce organizovaná, nákladná finančně, tak ten organizátor potřebuje vědět dopředu, aby mohl ve svém rozpočtu počítat s těmi příjmy, z těch dotace nebo ne, ale pokud se jedná o psaní knihy, tak tam si myslím, že by bylo na místě spíš žádat o tu dotaci ve chvíli, kdy ta kniha bude hotová. A já si myslím, že tam nejsou nějaké extrémní náklady s dokončením té knihy a v podstatě to dílo, nebo respektive jeho dokončení není podmíněno tím, jestli to dotaci dáme nebo ne. Takže já bych v tomto případě se spíš klonil k tomu, aby jsme byli zodpovědní k rozpočtu a tu dotaci případně přidělili, až to dílo bude dokončeno. Tak děkuji. Zeptám se, zda si přeje ještě někdo vystoupit. Není-li tomu tak, byl tady návrh pana zastupitele, pan Drbal.
se omlouvám, já jsem se ještě chtěl zeptat, jestli tušíme, kolik bude mít to dílo stránek. Jsem si chtěl udělat nějakou kalkulaci těch nákladů na to vydání, ale z těch podkladových materiálů, co jsme dostali, tak jsem to nikde nenašel. Hanka Sosiková. Mikrofon, poprosím. Já jsem se telefonicky spojila s autorkou. To dílo, tak jak jsem vám posílala to druhé vyrozumění s její reakcí na dotazy, tak je ve fázi dokončení. Ještě tam nemá ani fotografie lokalit, který bude v té knize prezentovat, nemá tam ani všechny ilustrace, tudíž předpokládám, takhle, ta textová část je ve fázi dokončení, jak mě informovala. Tudíž předpokládám, že když tam doplní fotografie a ilustrace, nemůže vědět, kolik těch ilustrací tam je a takhle dalece mě prostě neinformovala, tak asi ani neví, kolik těch stránek tam bude mít. Děkuji za odpověď. Zeptám se, nebo doplnění. Zeptám se, zda jsou tedy nějaké další návrhy, někdo se chce přihlásit do diskuze, není-li tomu tak, tak na návrh pana Boreckého budeme hlasovat o variantě B, to znamená souhlasné. Zeptám se tedy, kdo je pro, zdržel se, je proti, souhlasné, B, na návrh pana Boreckého B. Tak, mohu konstatovat, že usnesení nebylo přijato, 5 bylo pro, 3 byli proti, 15 se zdrželo. Myslím si, že není v tuto chvíli tedy potřeba dokončovat hlasování o nesouhlasné variantě. Nebylo přijato usnesení. Dalším bodem na programu jednání je žádost SK Líšeň o změnu termínu vyplacení finanční dotace z rozpočtu městské části Brno-Líšeň. Jedná se o, řekněme, každoroční kolorit, kdy některé organizace a SK Líšeň vždy žádá o urychlení výplaty nebo čerpání dotace, která byla již schválena. Zeptám se, zda jsou k tomu dotazy. Nejsou-li, kdo je pro, ať zvedne ruku, zmáčkne příslušně tlačítko, zdržel se, je proti. Usnesení bylo přijato. Dalším bodem na programu jednání je obecně závazná vyhláška statutárního města Brna o nočním klidu. My jsme tu záležitost poměrně řešili a Dan má slovo. Předkládá pan druhý místostarosta, tak teď bych se rád na něj obrátil s otázkou, jaký hluk vlastně po 22. hodině je spojen s touto akcí. Respektive doplním tu otázku o to, a co ostatní plesy a prostě záležitosti, jo, takového toho rázu plesového, čiže proč z toho vlastně z těch plesových akcí v dělňáku vyčleňujeme jenom líšeňské hody. Tak prosím. My jsme tady tuhle věc dlouze probírali a vzhledem k tomu, že ani město Brno jako takové nepřistoupilo k nějakým rozsáhlým výjimkám v rámci téhle vyhlášky, taky my jsme se rozhodli zachovat jednu jedinou výjimku, a to jsou líšeňské hody, které trvají přes celý den a potom v průběhu noci jsou tam nějaké vystoupení kapely a tance a tak dál. Ale nechtěli jsme do toho zapojovat žádné další akce, protože potom ta výjimka na ten noční klid by se týkala Líšně jako celku, to znamená celého území městské části. A potom je velmi problematické, když na nějakém jiném místě dojde k rušení nočního klidu a je tam to konkrétní datum zmíněno pro městskou policii potom vymáhat tady tuhle vyhlášku v praxi. Takže jsme nechtěli nějak rozšiřovat o další akce a ponechat tam pouze jednu, možná tu nejvýznamnější akci za městskou část.
Jen doplním, že veškeré plesy jsou v budově, která je skloudovaná, která odpovídá všem hygienickým normám, tudíž tam ta akce může probíhat, protože nedochází k emisím především zvuku a hluku na okolní zástavbu, respektive v takové míře, která splňuje hygienické normy. Dále se jedná o plenérní akce a v neposlední řadě samo město Brno na celém území má jenom 4 akce, takže jsme byli nabádáni k nějaké zdrženlivosti. A na druhou stranu zůstává stále v kompetenci Rady městské části povolit vždy výjimku na konkrétní akci. To znamená na vyloženě konkrétní akci, když si někdo zažádá, ať už to bude naše oblíbené mariánské léto nebo něco jiného, tak tam Rada může dát výjimku. Petr Štědroňský. Já mám jenom jeden dotaz, a to v té průvodní zprávě z magistrátu, kterým nás vyzývají, zda máme nějakou takovou významnou akci, tak je tam tučně na závěr uvedeno, že se musí jednat o mimořádnou událost, což asi Líšeňské hody jsou, ale že ten návrh musí obsahovat zdůvodnění. A to jsem teda nikde v tom materiálu nenašel, byť si dokážu představit, jaké to zdůvodnění je, ale spíš se ptám, jestli teda ten návrh, který, pokud ho schválíme, tak jestli půjde s odůvodněním a jakým. Zeptám se paní Vackové. To odůvodnění tam potom případně doplníme. Já myslím, že je všeobecně zřejmé u těch líšeňských hodů, co tam asi potom bude dopsáno. Petr? Děkuji. Tak také děkuji. Zeptám se, zda jsou ještě nějaké další dotazy. Nejsou-li, můžeme přistoupit k hlasování. Zeptám se, kdo je pro, než zvedne ruku, zmáčkne příslušné tlačítko. Zdržel se, je proti. Aha, pan doktor, nebylo dokončeno hlasování, nebo co jsem udělal? Já jsem chtěl poprosit o nové hlasování. Omlouvám se, já jsem nedokončil hlasování, já jsem řekl jenom, kdo bude pro. Prosím, nové hlasování, velmi se omlouvám. Přeskládával jsem si papíry. Tak, budeme hlasovat znovu o této obecně závazné vyhlášce. Omlouvám se vám, kdo je pro, než zvedne ruku, zmáčkne příslušné tlačítko. Zdržel se, je proti. Promiňte. Děkuji, mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato. Dalším bodem na programu jednání zastupitelstva je bod, o jehož zařazení požádala paní Ondráčková. Týká se toho, že by ráda, aby zastupitelstvo podpořilo nebo aby schválilo složení kontrolního výboru zastupitelstva městské části v poměru 2 zástupci z řad koalice, 5 zástupců z řad opozice. Zeptám se, zda si přeje k tomuto bodu někdo vystoupit. Paní Eliška Vondráčková. Tak já děkuji za přípravu a za zařazení toho materiálu. Jenom mě překvapilo, že asi nějakým nedopatřením se z toho materiálu vytratilo zdůvodnění, které jsem tam měla přiložené, tak já bych si ho dovolila aspoň přečíst teď. Vlastně ta naše myšlenka byla ta, že když byla v prvním části volebního období koalice tvořená nějakými stranami, kontrolní výbor měl nějaký poměr zástupců stran koalice, zástupců stran opozice. My jako 3 koaliční strany jsme měli jenom 2 zástupce v kontrolním výboru. Myslím si, že to bylo důvod, že byl ten, že opravdu jsme neměli problém s tím, aby kontrolní výbor nebo opozice měla co nejširší zastoupení v kontrolním výboru a mohla mít přístup ke všem materiálům, mohla nějakým způsobem se jakoukoliv kontrolou, kterou považovala za důležitou, mohla zabývat. To moje zdůvodnění tedy zní v souvislosti se změnou členů koalice a opozice v zastupitelstvu městské části Brno-Líšeň v průběhu roku 2016 je vhodné změnit i podobu kontrolního výboru.
Navrhujeme zachovat velikost kontrolního výboru i poměr členů zastupujících strany koalice a opozice, stejně jako tomu bylo v první polovině tohoto volebního období, kdy koalici tvořily strany ČSSD, KDU-ČSL a TOP 09. Zároveň rozumíme tomu, pokud současná koalice chce mít většinu v kontrolním výboru, že neuvažuje o změně nebo nechce na tuto změnu nějakým způsobem reagovat. Nicméně, abychom tu záležitost uzavřeli, tak jsem si dovolila navrhnout toto usnesení. Moc krát vám děkuji. Martin Příborský. Děkuji. Já v principu nemám vůbec žádný problém s tou hlavní ideou, že opozice by měla hrát prim v kontrolním výboru. Nicméně rád bych tady uvedl na pravou míru, jak to vlastně vzniklo. Doufám, že se nemýlím, ale myslím si, že ta myšlenka ustavit kontrolní výbor na začátku tohoto volebního období byla, že každá strana má jednoho zástupce, což v té době byli 4 z opozice a 3 z koalice. A potom shodou okolností, kdy vlastně, myslím, že to byla zástupkyně ČSSD, nějakým způsobem nekandidovala, byla nahrazena ad hoc zástupcem ODS, o což jsme teda nežádali, s čím jsme víceméně souhlasili. A tím vznikl ten poměr 5-2, ale to nebylo nic, jakože by to měl být nějaký stabilní jakoby poměr. Já nevím, jak se na to dívají ostatní strany. My jako ODS bychom rádi si zachovali jednoho člena, ten druhý už rezignoval, což je taky v přiložených materiálech. A nevím, jestli bychom neměli spíš jít cestou, že zvýšíme počet členů, pokud více koaličních stran chtějí mít svého zástupce, můžeme zvýšit počet členů kontrolního výboru a opozice tam může nominovat více členů. Ale já si myslím, že jeden za stranu minimálně by měl být ten hlavní princip, který bychom měli ctít. Děkuji. Moc krát děkuji. Petr Štědroňský. Já jenom doplním tady k tomu, že půjdu ještě hlouběji do historie, ale i v předchozím volebním období byl ten poměr 5:2, 5 zástupců z řad opozičních stran a 2 zástupci z řad koalice, tak jenom upozorňuji, že to není záležitost jenom tohoto volebního období. Tak děkuji. Ladislav Barták. Poprosím mikrofon. Děkuji, dobrý večer. Já bych se také k tomu rád vyjádřil. Trošičku tady to dělení na opozici a koalici v kontrolním výboru mě vadí, protože kontrolní výbor pracoval na úplně jiných principech. Já jsem několik měsíců vůbec nevěděl, kdo z které strany tam byl nominován a bylo mě to srdečně jedno, protože spíš šlo o to, kdo se věcně vloží do určitých problémů, kdo pomůže něco formulovat a věnuje tomu svůj čas. Takže nemyslím si, že to je rozhodující věc pro toto. Naopak si myslím, že předseda kontrolního výboru by měl být z řad opozice, což jsem říkal už dlouhodobě a poprosil jsem vlastně šéfy klubu, aby se na tom domluvili, aby to složení bylo nějak smysluplné a fungovalo. Takže pokud dneska je tady ten návrh, nevím, jestli to něčemu pomůže, pokud ne, tak bych poprosil, aby se dál na tom pracovalo a dostali jsme se do takového složení kontrolního výboru a hlavně stanovení předsedy z řad opozice, aby to nevypadalo jako, že si tady koalice chce uzurpovat i tento výbor. Takže to je vše, děkuji. Tak, děkuji. Zeptám se, zda si přeje ještě někdo vystoupit. My jsme samozřejmě nezaháleli, minulý týden se potkali zástupci všech politických subjektů, my jsme o této záležitosti jednali. Asi bych chtěl říct to, že jak jasně je deklarováno v zákoně, že výbory jsou nástroji zastupitelstva. Není tam napsáno nástroji opozice, koalice, ale zastupitelstva jako celku. My samozřejmě respektujeme to nepsané právo, které všichni respektují, nebo aspoň tam, kde je to slušné, a to je to, že předseda má být z řad opozice. Takže tady tohleto jsme se vyjasnili, že s tím souhlasíme, bavili jsme se dál, myslím si, že jsme se o tom bavili. Bylo řečeno, že zatím v tuto chvíli není snaha navyšovat
Počet členů kontrolního výboru, to zaznělo od zástupců KDU a TOP 09, my jsme tedy tady s tím souhlasili. Nicméně většina zástupců deklarovala, že by velmi respektovala ten princip jednoho zastoupení. To znamená, že každý politický subjekt zastoupený v zastupitelstvu by měl mít v kontrolním výboru aspoň jednoho člena. Je to samozřejmě věc, která si myslím, že je poměrně dobrá a kdokoliv z kontrolního výboru, jak je zase napsáno v zákonu o obcích, a to především i předseda právě může kontrolovat v podstatě, co chce, jak chce, do jaké hloubky. Hlubší kontroly, to je také popsáno, by měly být schvalovány na zastupitelstvu městské části. Takže takhle nějakým způsobem probíhaly ty jednání. To, co nás na těch jednání trošku zaskočilo, že vlastně my jsme, když jsme chtěli aspoň znát okrajově nějak personální obsazení toho výboru, kdyby případně bylo hlasováno, že tedy to má být tímto způsobem, k těm jsme se bohužel nedopracovali a za sebe si myslím, že tohle je poměrně zvláštní usnesení, ale samozřejmě je na vůli zastupitelstva a každého zastupitele, zastupitelky, jakým způsobem v tomto bodě budou rozhodovat. Zeptám se, zda si tedy přeje k tomuto bodu ještě někdo vystoupit. Pakliže ne, můžeme přistoupit k hlasování. Zeptám se, kdo je pro, zdržel se, je proti. Děkuji, mohu konstatovat, že usnesení nebylo přijato, 8 bylo pro, 2 byli proti, 13 se zdrželo. Dalším bodem na programu jednání je mimořádně zařazený bod, je to tedy rezignace pana Jaromíra Štrose na funkci v kontrolním výboru. Jaroslava Štrose na členství v kontrolním výboru. Zeptám se, zda jsou k tomu nějaké dotazy. Nejsou-li, bereme na vědomí. Ano, prosím, Honzo. Počet členů ze zákona kontrolního výboru má být lichý. Je to problém nebo není? Ale my jsme stanovili lichý, furt máme lichý. Jo? Obsazení je něco jiného a doobsadíme. Tak tady se to bere na vědomí jenom, takže kdo je pro vzetí na vědomí, zvedne ruku, zmáčkne příslušné tlačítko, zdržel se, je proti. Děkuji, usnesení bylo přijato. Posledním bodem na programu jednání je žádost kanceláře architekta města, abychom se vyjádřili k budoucí výstavbě na polích mezi Novolíšinskou a Houbarskou. My jsme přijali usnesení, odeslali jsme to primátorovi, odeslali jsme to náměstkovi. Nyní se nás ptá kam, který bude připravovat zřejmě podklady pro pana primátora. My jsme nějakým způsobem nezměnili tady tohleto rozhodnutí, to znamená, že navrhujeme trvat na tomto usnesení a uvidíme, jak se celá záležitost vyvine dál. Zeptám se, zda jsou k tomuto body. Prosím, Dan. Na poslední straně odpovědi pana architekta je napsáno, dle sdělení investorova vám bude dne 13. února 17 doručena na sekretariát kompletní projektová dokumentace. Bylo to tak učiněno, je to tady? Bylo to učiněno následný den, jelikož mě to sdělil kancelář architekta města a investor tuto dokumentaci donesl jenom na sekretariát, bez toho, aniž by upřesnil, jestli je pro samosprávu či státní správu. A byla to dokumentace v DUR, dokumentace pro územní rozhodnutí, tak tyto materiály nejsou tištěnou přílohou tohoto materiálu, ale všichni zastupitelé měli přístup na webových stránkách radnice, si materiál jak prohlédnout, tak se s ním seznámit. Tak, Michal Hrazdíra. Dan jenom, teď ho vypli, teď Michal.
Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli když jsme v září přijali to usnesení, kolem kterého byla docela vzrušená debata, jestli po tom usnesení z rukou pana starosty nebo z úřadu, jestli byl informován jednak developer a jednak primátor města Brna o tom našem usnesení? Ten dopis jsem dával dokonce na zastupitelstvu v říjnu, všem zastupitelům tady na místě. Byl odeslán dopis, já si teďka nevybavuji, jestli jsme to mířili na primátora nebo na paní Hoskovcová mě pomůže si vzpomenout. Musela bych to dohledat, ale domnívám se, že jsme mířili na pana primátora, na pana náměstka a na odbor územního plánování, ale dohledáme klidně. To znamená Řehušková, Ander, pan Vokřál. Ne, Řehušková, odbor územního plánování, takže pan Novotník. Novotník, OK. Děkuji, Michal. Tak bych chtěl poprosit, jestli by se dalo nějakým způsobem prověřit, jak probíhá ta informovanost na magistrátě, když tady píše z útvaru architekta, že vlastně nemají vůbec informaci o tom, že my jsme tenhle bod projednali a měli jsme k němu nějaký závěr, tak to mě celkem překvapilo. Já bych jenom si přečetl znovu správně ten dopis. Ten dopis zní: dle vyjádření investora nebylo kancelář architekta města Brna, která není součástí statut nebo magistrátu města Brna, píše: podle sdělení investora nebyl tento záměr v samosprávném orgánu MČ Brno-Líšeň projednáván. To nepíše vlastně kam, to píšou, že jim to řekl investor. Každopádně dopis je tady, odešel 3.10. pan Vokřál a potom na vědomí to odešlo panu náměstkovi Anderovi a na vědomí jsme to poslali tady na stavební úřad. Takže tady kompletně, včetně všech příloh a výpisů, potom k nahlédnutí. To je v pořádku. Mě spíš jakoby zaráží, že útvar hlavního architekta o tom neví. Jo, že to je docela zásadní informace a že si je nepředají mezi sebou. To mě jako zaráží celkem. No, to mě také zaráží. Kancelář architekta města Brna vznikla, mám pocit, někdy, já už nevím přesně kdy, to bych kecal, ale každopádně můžeme to prověřit, ale to je spíš úkolem OUPRu, primátora a dalších, aby kancelář, kterou si zřídili, dostala veškeré informace. Jo? Takže my teďka znovu budeme zasílat usnesení na kancelář architekta města Brna a já poprosím, paní Hoskovcová chce vystoupit? Ano, já už jsem ten dopis s tím usnesením toho zastupitelstva našla, odcházel 3.10. a šel do... Já už taky, vy jste hledala tak usilovně, že už jsme to přečetli. Děkuji. Tak zeptám se, zda jsou ještě nějaké dotazy. Usnesení je navrženo, že trvá a odpověď půjde na kancelář architekta města Brna. Nejsou-li žádné dotazy, zeptám se, kdo je pro, nech zvedne ruku, zmáčkne příslušné tlačítko, zdržel se, je proti. Tak mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato. Dalším bodem na programu jednání jsou interpelace. Zeptám se Honza Merta. Prosím. Dobrý večer. Já bych měl interpelaci asi na úřad, tedy na paní tajemnici, jestli je to možné. Já bych rád, jestli by se dalo něco udělat s podklady do zastupitelstva, tak, aby nebyly hromadně skenovány, pokud by bylo možné využít toho, že ten dokument je už vytvořen v elektronické podobě. Pokud jsou tam potřeba někde podpisy, tak jestli nezměnit metodiku toho podpisování, aby se oskenovala třeba jenom 1-2 stránky, protože se významně zlepší čitelnost těch podkladů a tak dále. A s tím bych ještě poprosil o jednu věc, nevím, jestli edukativně zapůsobit na pracovníky úřadu tak, že pokud máme materiál, který je například naležato, samozřejmě v tom PDF dokumentu, který se vytváří a s kterým se tady pak pracuje, tak aby jsme to nečetli o 90 stupňů otočení, ale aby se to už rovnou připravilo v tom materiálu. Nástroje tady pro tohle jsou. Myslím si, že i pan Škubal bude vědět, po čem sáhnout a případně nabízím svoji pomoc tady v tomhle. Děkuji.
děkuji. Takže rozumím tomu, tady ani snad není odpověď, možná potom odpověď písemná, jak tedy to postoupilo, nebo kde jsou ty úskalí. Pan Škubala rozuměl, o co jde? Výborně. Tak zeptám se další v interpelacích. Pan Drbal. Děkuji. Já jsem se chtěl jenom zeptat, respektive ujistit mimo jiné i ve vazbě na zprávu z kontrolního výboru, že tam tu nešťastnou Kubelíkovu, to znamená, tady je vědomí naprosto jednotné v tom směru, že tam je ta černá stavba. Jsem to pochopil z toho zápisu, že teda je shoda na tom, že je tam černá stavba za tu dobu, co to tak je, tak jsem se chtěl zeptat, co se teda dál posunulo nebo neposunulo v tom aktuálním stavu. Děkuji. Paní Hoskovcová. Od té doby, co vlastně jsme to tady na těch interpelacích měli již několikrát, tak převzal to magistrát a tuto černou stavbu povolil. Skolaudoval. Tak. A dokonce magistrát zrušil konkrétně paní Hřehuřková pokutu udělenou investorovi za černou stavbu. Ne. Pardon. Protože díky tomu, že vlastně to spadá, je to vodní dílo, proto to převzal, vlastně neřeší náš stavební úřad, převzal si to magistrát a následně si převzal magistrát odboru VLHZ, vodního hospodářství, si převzal i tu pokutu. Takže pokuta se řeší, byla jsem podat vysvětlení na magistrátu, ale všechno již kompletně řeší magistrát. Odbor vodního lesního hospodářství. Jo, takže zrušil naši pokutu, protože my jsme podle něho nebyli oprávnění dát a řeší to teďka ve svém ranku odbor vodního a lesního hospodářství. Tak, Petr Štědroňský. Já mám dvě věci. První z nich je výměrníková stanice na poliklinice. V jakém je to stavu, protože jsme to tady před půl rokem nebo kdy řešili a ne úplně ty informace já nemám od té doby žádný. Pan inženýr Talpa. Výměníkovou stanici na poliklinice řešíme. Je možný, já nevím přesně ty výstupy, které tady na tom zastupitelstvu byly, ale jsou možné dneska vlastně dvě varianty. Jedna varianta, že za 3 miliony korun opravíme výměníkovou stanici, tím pádem vyčerpáme fond polikliniky a budeme těm nájemcům poskytovat v podstatě, dá se říct, dotovanou a levnou energii a pokud jsme nechali ty ceny toho tepla stejné, jak jsou, tak je ta investice vlastně zmařená a nikdy nedostaneme zpátky. Takže jednáme teďka v podstatě o nové variantě, to znamená, že bychom chtěli tu výměníkovou stanici pronajmout, nebo ne pronajmout, no vlastně pronajmout, a aby do ní zainvestoval ten, který si ji pronajme, na 15 let by měl zajištěno vlastně dodávání tepla do polikliniky, pak by nám tu výměníkovou stanici vrátil zase do užívání, my bychom mu pronajali jakoby tu podlahovou část výměníkové stanice a znamenalo by to asi, že by se teplo zdražilo co asi o 10%. Je to asi věc, která má logiku, protože pokud bychom to neudělali, tak utopíme do té výměníkové stanice všechny peníze, které máme a nemohli bychom s tou poliklinikou dělat nic dalšího. Takže vyjednáváme vlastně dneska ty podmínky, možná se to bude dokonce i veřejně soutěžit. Takže chtěli bychom ji vlastně na 15 let jakoby, já nevím, jak to nazvat, prodat, pak ji zase dostaneme zpátky a pro nájemce by to znamenalo, že by měli malinko dražší energii, kterou, kdybychom byli hospodáři, tak kdybychom ty 3 miliony utratili sami, tak bychom to stejně těm nájemcům měli přeúčtovat. Čili to je asi poslední verze, která teďka je kolem výměníkové stanice. Rozumím tomu teda dobře, že existuje nějaká ekonomická rozvaha, analýza nebo něco takového, na základě z čeho jste teď čerpal ty informace? Tyto informace mám z jednání od SML, kteří vlastně dneska jednají s teplárnama, kde dostali takové jakoby první čísla, protože oni mají spočítáno, kolik gigajoulů dodávají, to znamená asi 1600 gigajoulů ročně. V tom si rozpočítali tu investici ty 3 miliony korun, tak aby ji měli návratnou. A my jsme do toho zahrnuli ten náš nájem, který dělá asi 90 000 korun ročně a oni z toho vykalkulovali novou cenu dodávky tepla. Dneska dodáváme asi za 480 nebo 490 korun gigajoule a takhle bychom dodávali těm nájemcům něco přes 500.
A je možný teda tady ty kalkulace, všechny ty čísla, co jste zmiňoval, nějakým materiálem poslat, mailem? Určitě, a já jsem tady zmínil, je možné, že to dokonce i budeme ještě soutěžit, takže my to musíme, jako ty čísla musíme přečíst, ještě nejsou konečné, ale samozřejmě je možné, abyste je dostal, není důvod. Jo, čili že určitě. A jestli můžu tu druhou věc, tak to se týká takový spíše menšího počtu obyvatel. Oslovili mě ze společenství vlastníků jednotek garáží Popelákova, a kteří asi rok nebo rok a půl jednali jestli se nepletu, s panem Freiberkem a možná s právníkem úřadu o napravení z jejich pohledu nevyhovujících a zákonem neslučujících se smluv na využívání veřejného prostranství na střeše tady těch garáží. Nebudu zatěžovat vás tady, co tam byl za problém. Spíše mě poslali e-mail a já jsem jakoby jim slíbil a rád, že budu interpelovat této věci, ptají se na nějaké otázky v této souvislosti. Jenom doplním, že ty rok a půl dohodnuté smlouvy, které předložil pan Freiberg a předpokládám, že taky odsouhlasený právníkem úřadu na hradu 21.1., tak jednohlasně byly odmítnuty tento návrh smluv. Možná přece, ať víte, o co jde, tak je tam to společná veřejné využívání střech a společenství vlastníků jednotek nemá problém s tím, ať se to využívá veřejně, akorát má problém s tím, že se k tomu veřejnému využívání díky současným smlouvám zavazují jednotliví garážníci a ne společenství vlastníků. Takže chtěli rozdělit závazek ke střeše, ať se uzavře se společenstvím vlastníků a pronájem pozemku, který je pod garážema, části pozemku, ať je uzavírán s jednotlivýma garážníkama. Tak, to je asi všechno. Já nevím, jestli přečíst ty otázky, nebo to poslat e-mailem. Miloši? Já myslím, Miloši? No, já jenom tady krátce k tomuto problému, protože ten problém je poměrně vleklý a to už někdy od doby, kdy na mém místě seděl pan Sedláček, nějakou dobu to řešila i paní místostarostka Vondráčková, potom se ten problém dostal ke mně. Tam vlastně současně s tou kolaudací budovy jako takové bylo rozhodnuto, že ten dům stojí na pozemku města, že město bude mít možnost využít střechu garáží ke svým účelům a jako hřiště. V nějaké době bylo rozhodnuto, že to hřiště bude odstraněno a že garážníci si opraví izolaci střechy. A tam vlastně začaly ty problémy, protože tam došlo asi k nějaké špatné dohodě, nebo nevím přesně, co se tam stalo, to se mě nepodařilo nějakým způsobem zjistit, neexistují k tomu záznamy, že to hřiště už jako takové se tam nevrátilo a dneska si garážníci tam stanovují poměrně zásadní podmínky, co musí obec udělat, aby tam vůbec bylo možné provozovat nějaké hřiště a mají velké výhrady třeba k tomu, abychom tam provozovali míčové hry, které jim poškozují atiku těch střech. My jsme několikrát s paní Vackovou se s nimi potkali, vypracovali jsme nějaké návrhy smluv, které byly vždy tady tímto společenstvím zamítnuty a proto jsme přišli s tím, že by bylo dobré, kdyby teda společenství si vypracovalo svoje vlastní smlouvy. Bohužel ty smlouvy, které vypracovalo společenství, tak jsme prošli s paní Vackovou a našli jsme tam poměrně dost bodů, které jsou pro městskou část nevýhodné, některé dokonce termínově nesplnitelné. Takže vlastně byl připraven na Radu městské části materiál, ve kterém bylo usnesení nedoporučující přijmout tyto smlouvy prostě z toho důvodu, že by byly z naší strany nemožné je splnit a byly by velmi nevýhodné. Takže to je jenom tak ve stručnosti problém, který je poměrně vleklý a táhne se dlouho. A abych vám do toho vnesl trošku víc světla, tak s paní Vackovou tady ten materiál se pokusíme nějak zpracovat. Nevím, jestli se dokážeme dostat úplně do hloubky nebo do toho jádra problému, kdy to začalo, protože, jak říkám, ty materiály jsou velmi kusé, ale minimálně za tu dobu, co jsem tenhle problém řešil já, tak ty záznamy z toho jednání jsou.
Jsou tam vidět postupně nějaké posuny, postupy, které jsme dělali, ale bohužel zatím jsme nenašli tu potřebnou shodu. Jestli tomu správně rozumím, tak jestli bys mohl prosím poslat ty otázky panu Milošovi Freibergovi a dostanete tedy jak tu původní smlouvu, kolaudaci a další, abyste se do toho problému, který je zřejmě poměrně složitý, dokázali začíst a případně rozhodnout, jakým způsobem by se měla Rada městské části nebo městská část jako taková vydat dál. Tak zeptám se v interpelacích, zda si přeje ještě někdo vystoupit. Paní Vondráčková. Ještě mám takový dotaz. Dostala jsem podnět od občanů ohledně přístupu z nově vybudovaných domů na ulici Houbalová směrem k poště, kde prochází přes bláto, přes prostě nevhodnou cestou, tak jsem se chtěla zeptat, jestli se tam uvažuje o nějaké výstavbě chodníku, nebo jestli tam není možné ho vystavět, nebo jak tam ta situace vypadá. Tam ta situace je poměrně jednoduchá a pan Freiberg vám to očividně sdělí. A tam v té lokalitě mám připravenou investici, budeme tam dělat prošlapový chodník. Děkuju. V letošním roce by to ještě mělo být realizované? Budeme realizovat, jakmile to podmínky venku dovolí, to znamená v průběhu jara, léta, aby se tam ten chodník měl objevit. Děkuju. Ten chodník bude jenom prošlapový, protože tam majetkové poměry toto neumožňují. Jeho napojení jsme projednali s vlastníky pozemků, co se týká na jedné straně, a bude tedy 1,5 metru široký, ale jak bylo řečeno, nebude to standardní chodník, ale bude to prošlapový chodník v šíři 1,5 metru. To znamená 3 dlaždice vedle sebe po celé délce. Tak zeptám se v interpelacích, zda jsou ještě nějaké dotazy. Nejsou-li, můžeme přijít do bodu diskuze. Zeptám se všech. Dan Borecký. Já se chci zeptat, jakým způsobem reagovala, nebo vůbec, jestli dopravní podnik nás informoval městskou část, že zavře kvůli jedné špatné dlaždičce nebo po polovičce toho schodiště, že zavře celé schodiště a vlastně znepříjemní vůbec příchod a silně znepříjemní příchod vlastně na Jirovu. Jo, čiž jak městská část nebo jak naše vedení na to reagovalo? Ano, je to taková příjemná věc. Já si pamatuju, že v roce 2009 jste vy, nebo váš klub, rozporovali to, že na Líšinském hřbitově jsou ve strašném schavu záchody. A ta situace je úplně stejná. Tehdy správa majetku, teda správa hřbitovu reagovala tak, že ty záchody zavřela. Pan místostarosta na podnět občanů napsal dopravnímu podniku, že by se to mělo spravit, a ten za odměnu to zavřel. Takže takhle bylo reagováno. My jsme to několikrát urgovali, oni řekli, že to opraví, až se zlepší povětrnostní podmínky. Takže tak. Tak zeptám se, jestli jsou v diskuzi ještě nějaké další dotazy. Nejsou-li, projednání zápisu z kontrolního a finančního výboru. Zeptám se, zda jsou k tomu nějaké dotazy. Dostali jste obé. Nejsou-li, bereme na vědomí. Zeptám se, kdo je tedy pro vzetí na vědomí. Zdržel se? Je proti? Tak. Zdravím. Tak děkuji, bylo přijato, nebo bylo vzato na vědomí zápisy z kontrolního a finančního výboru. Kontrola usnesení, poprosím pana místostarostu. Tam máte mikrofon. Všechny body byly splněny. Tak, děkuji. Závěr máme teď, takže všem vám moc krát děkuji, přeji vám pěkný den a nashledanou.